tak co mě úplně jakoby fakticky sere a děláš to taky. Prosím tě. Ano, nedodržování veškerých pravidel a co se týká jakoby i silničního provozu. Neblikáš. Už se to zlepšuje. Už se to zlepšuje. Neblikáme. Já mám pocit, že jsem jediný člověk, který když předjíždí jako objíždí cyklistu, tak bliká. Jak na tuhle stranu, tak na tuhle stranu, když se zařazuje, jo. Pozor, já taky blikám. Od kdy? Kde? Když za mnou jede auto, aby vědělo, že já předjíždím cyklistu. No ale tím, když jedu a nikdo za mnou není. No ale ztrácíš návyk. Je to pravidlo, já mám právě to ten dobrý mít. Návyk, že prostě... Ne, dobrý návyk je ten, že nás učili, že se vždycky blikám. Já jsem se bála, co řekne, že si neblikám, tak to je dobrý. Že si nedodržuju to. Nemyslím si. Bylo by tam něco horšího? Nemyslím si.